ale... Kup se dům, když ti manuál nestačí! Počkejte na nás! Pan Štelce, řekněte pravdu, že nás tam blokoval nějaký idiot. Ne, ne, ty neříkej, idiot, jo? Čo je zase toto? Karma. Odpusťte mi to, já jsem vám zničila auto. Já jsem úplně zničila celý život. Zase tě to začne ťahat do Afriky. Já už se tak nechcem. Mama se nechcela rozvázat. A já se o tom nechcem bavit. Já mám tento víkend volno, takže můžem jít s vámi. Jak? No to ještě nevím, ale asi autom. Mám jogový víkend. Namaste. Tak to jdeme s tebou. Na to zabudněte. Na Havaji to bylo větší. Větší, jaký to bylo dražší, že jo? Vy jste fakt přijel. Vy co vám to slúbil? Může vás dát na společnou izbu. Co? Čo? Za mě v pohodě. S nimi? OK, tak zastáváme. Tak on se rozvede a chodí cvičit jogu mezi sami ženský? To ti není podezřelý. Chlapi jsou hovada. Tak co? Vystavíme permanentku? Mama celá žiary. Náš otco je tu těž nějaký vysmiatý. Myslím, že mi prospěváte. No Peter, páči se ti moja mama? Co to je za otázku? Pojďme soutažit! Jedna nula! Mami? Co ty tu robíš? Já bych tomu vážně chtěla dát ještě šanci. Piano! Nebo co? Co jsi mu tady vykládala? Sama si říkala, že nechceš rozbíjet rodinu, která má šanci dát se zase dohromady. No, tak teď už ji nerozbiješ.